vidím, že Suzuki je v modré stage. Tyjo, já nechci, aby to vyhrál, kámo. Oh, co tady vidím, Bunny Hop, no jo, makes everyone jump. Tak to by mi se mě líbilo. 10 Robux, kámo, tak jo. No, why, bye. Stop. No. Jo, Zuzuk spadnul. Jo, takže o tohle dneska půjde. Každým kole Tower of Hell jsme koupili Bunny Hopy a dost lidí to naštvalo. No, to dneska uvidíte, takže užívejte a jo, jdeme na to. Takže jo, zdravím vás lidi u dnešního videa. Dnešní video sponzorem je Peněženka, protože jsem si pro tohle speciální video jsem si koupil několik Robuxů. Takže v tomhle videu, jak už jste viděli na začátku, půjde o to, že vidíte tyhle lidi, jak skáčou v Tower of Hell. No, já jdu do shopu a koupím tuhle krásnou věc jménem Bunny Hop, haha! Takže pokud nevíte, co je to Bunny Hop, tak je to tohle. Budete jenom skákat, let's go! A uvidíte lidi v chatu, jak se jim to líbí. No, dívejte. O. No, hashtagy, no, není to krásný. Jinak ještě jenom jsem tady se Suzukem a s Kumenem, takže dobrý den. Yes. Další kolo. Takže ze začátku budeme takový mírný. To už není incivility. Ne, nekupuj to. Takže teďkom to BP jako takový chillovací, jo. Ale a potom, když budeme na konci, tak jo, potom jo, mi to dáš. Jo, to za mnou. Pain. Zuzu, pusti to na Zuzuka. Speedrunu, chápeš? Speedrun, já musím meditovat, já dneska jdem na jogu, kámo, chlapce. Kámo, daj double jump. Ne. Teda double jump, daj bunny hop. Až bez... Ne! Jo! Ne! I wanna know to do... Oh shit! Rychle poplach! Pipo! Jo! Už skáče! Ale to pohodě to červené, právě že to červené si to ulahčili. To čo bylo? Ne! Kam? Kebyže natáčam, tak to jo, by byl jaký epic. Typka spadla, typka spadla, ona to... Víš, co jsem teďka udělal, no. Aligo? Mě to, víš co? Mě to vybusilo od dola úplně hore. Report him! Oh, cože? No. Who is best? Me. Lil Aligo! Yes, him! No! A jo, ta typka spadla taky. Nice. Povedz, že tam urobíme mini soutěž. Zuk, chceš si soutěž? Speedrun. Ale Aligo to bude stať peníze. Aligo, dáme, že kdo to raid dokončí za Zukom. Když to dokončím já, tak mě givneš Robuxy. Ne. Omega Lupy. Na srdce. Ne. Smutný smilík. Já ani na co bych použil Robuxy. Skin. Já by se páčil taky prohrotěný skin, když jsem se chytil. Mně se líbí tenhle. Ten nebudu měnit. Aha, I'm not jumping. Pumping. Ty vole, kámo, ty traily, jak skáče. Já je oblouky. Kámo, tady není žádný týpek nebo typka, který by neskákal. I don't even know why Tower of Hell added Bunny Hop. Does it look like we want it? Otazník. hop, kam, we byl na zelenom. Doesn't jump isn't check. Yes. I'm CZ. I'm CZ. Who is suka? Ne, poč... Kumen je z Česka! Ne! Umáno, hal! Doríme! Tak, a zase jdem naší starou... Ne, ale pokud ptáš... Ještě ne. Náš potom. On pridal taverku. Ty vole. Hop! Tak to pridal. Hoši! Hej, Aligo, on si dává s tebou 1v1, že kdo dá horšie. Aligo, a on vyhrává.
Nebo ty si nič nedával. Zideláte. Já to koupím. Aligo, týpek ťa predohnal. On niečo kúpil a ty nie, chápeš? Ale on koupil plusko, ten, to sa robí. Vieš, on toto, on máš konkurenciu. I mean, all idiot. Oh yes, kámo, první týpek se odpojil, let's go. Oh, ty, co to, šopak. Jo. Týpek, máš konkurenciu. Oh shit, tak to, kámo, já ho troufnu. Kup baního. Týpek si řekl do prčic. Kurník, takže jako něco uděláme, ne? Neuděláte, já to vyhraju. Teď koupíme? Oh shit, nějaký týpek se ke mně blíží, no tak nic. Já už spadl, super. Ne! Kámo, já jsem nezpadl. Kámo, typka je daleko už. Tak jo, víš co? Kámo, typko, chci. Má zabil. Jo, kámo, už skáče, lol. Kámo, ale kdo jsem měl ten budget splnit? Hej, dvojka, ne, to je trojka nejde. Ne. Prosím, já nechci hrát s tímto kokoj. No, kámo, my jsme kámo koko. Sed. A to je, že máš všetky věci. Ne. Toto těž má expo. To je, že ty si koupíš úplně všetko. Že speed coil, no. Gravity coil, fusion coil, travel hook a hover glass koupíš. Okay. Prosím, já nechci hrát s tímto koukou, ty mý. Já to mám všechny pingy, ale... Upka, tam je si. Cože? What the fuck? Ona má hacky, ináč. Ona má hacky, Zkus ji zabít. Jo, zrychlá čas. Yes, můžem trole dát. Kámo, já vím, jak se to zabít, ináč, tuším. Stojí to 50 robuxů a svolá se to, že skill reset. Skill reset? Tak jo, takže už mě došly robuxy, jo, ze 400, ano. Naštvali jsme, náš úkol byl, aby jsme naštvali nějaký lidi. Oh, což... ještě si nakoupila nějaké oblečení, samozřejmě. To je tajný. Takže úkol jsme splnili, naštvali jsme nějaký lidi, no a vidíme se u dalšího videa, zatím čau! Čau!